Keď jej život nejde podľa plánu... Budete se rozvádět? No. Rozhodne sa pre zmenu. U mužů se krize středního věku projevuje tím, že koupí si motorku. Já jsem si koupila nové šaty a kolo. No nie každá zmena... Zarec. ...vedie k lepšiemu. Sexuální chudinka! A ty máš za starýho pindu a smrdí ti zadek! Sleduj úplně nový vojofilm... Ty se přitáhneš kolo, takže se laskavě uklidni. A co pak já se tahám kolo do postele? Život pre samoukou. Už teraz na Vojo.